Hele, a normálně jedu policajtky na koni. Pravo, koně. To je krása. A pod náma přímo, doleva! Přímo, levá. A přímo pod náma teďka projede vlak, hele. Poslouchej, jo? Už se blíží. 50 metrů. 10 a... Jedeme za Světluškou. Jedete s námi? 9. listopadu od 21 hodin na ČT1 a Radiožurnálu.